Variantou k adventnímu věnci může být adventní svícen, který může nahradit adventní věnec, nebo případně můžete mít jak adventní věnec, tak například tento adventní svícen například v obýváku. Místo chvojí můžeme použít mech, použijeme mech takhle placatý, ne mech balmos, což jsou takové ty kopečky, kterým zase budeme pokrývat aranžovací hmotu v misce, která je na to přímo určená. Aranžovací hmotu použijeme na řezané květiny, necháme ji napít dobře vodou a bude nám udržovat vlhkost toho mechu, takže vydrží krásně zelený po celý advent. Začneme tím, že si vykryjeme hmotu mechem, přiložíme takhle celý ten plát ideálně na to. Pokud je potřeba, tak ještě na dvou místech floristickým drátkem můžu přidělat. Tak začnu tedy svíčkami, které jsou asi nejvýraznější. Svíčky rozmístím rovnoměrně, takže si najdu nejdřív ty dva krajní body a mezi to vložím ty prostřední. Tak nejdřív si takhle prstem můžete ty místa, kam svíčky přijdou, připravit. Oni se potom ty svíčky špatně přemisťují. Pěkně pevně, ta aranžovací hmota musí pěkně křupnout pod tím, aby končit samozřejmě ve stejné výšce a měly by být rovné. To je náš základ. No a dál budu dozdobovat samozřejmě tím, co se mi líbí a tak dále. Já tady mám nějaké zbytky z podzemní výzdoby, protože vřes vlastně seschne, ale barvu si stále podrží. Takže si ustřihnu kousek vřesu, vezmu si opět kousek floristického drátku sekaného, naskobičkuji a připevním. Předpokládám, že tato aranže přijde někam na stůl, někam do prostoru, takže bychom měli zdoby ze všech stran. Pochopitelně, pokud děláte jednostranné aranžma, tak stačí zdobit jenom jedna strana, ale v tom případě bych ty svíčky dal do té zadní části té aranže. Jednotlivé dekorace můžeme přidrátkovat anebo přilepit lepicí pistolí. V tomto případě se nám asi bude lépe vřes drátkovat než lepit, protože bude lépe držet na tom mechu. Obzvlášť ten mech bývá ještě trošku vlhký ve chvíli, kdy ho tam dávám, ta lepicí pistol potom na tom tak dobře nedrží. Můžu si zpracovat i drátovník, který opět ve chvíli, kdy mi seschne, bude si držet tvar a dává zase takovou zajímavou strukturu té aranži. A opět přidrátkuji. Samozřejmě ty dekorace by neměly končit příliš vysoko, aby ve chvíli, kdy svíčky hoří, tak aby nám tu aranži samozřejmě nezapálily. Můžu přidat i sušenou tylanzi, to dává se zase v obchodech s dekoracemi nebo na internetu v různých floristických e-shopech. Pochopitelně ve velkou obchodech floristických. Má takové široké využití i na Velikonoce, i na Vánoce můžete použít do kytic a podobně. A začnu přidávat lepicí pistolí všechny dekorace, které se mi líbí, které mě barevně ladí ke zbytku výzdoby, po případě i tomu, jak to mám vydekorované doma. Tak buď to lepím, anebo pokud kulička je na drátku, můžu i přidrátkovat. Tak nebojím se přidávat třpitivé dekorace, ono ve světle těch svíček se nám to potom bude pěkně třpitit a odrážet. Můžu přidat i sekanou skořici, ideálně zase dávám spíš na jedno místo, než jsem tam. Ty věci by se měly opakovat. Nedávejte od každé barvy jednu kuličku, jeden lísteček, jednu skořici. To nevypadá jako aranžma ze zbytku, co jste doma našli. Kombinace vlastně přírodních materiálů a dozdob dekorací je velmi módní. Hlavně ty přírodní materiály už se rozhodně nezdobí jenom s chvojím a s badiánem a s kořicí, ale právě přidávají se i sušené ovoce a právě takhle nastřihané větvičky vřesu a podobně. Z každé strany aranžma by mělo být něco dekorativního. Pozor na to, aby se vám nepodařilo ozdobit třeba jenom jednu část a z druhé se takzvaně nic nedělo. Z každé pohledové strany to musí být nějakým způsobem zajímavé pro všechny kolem stolu. Pokud si vytvoříme takovéto aranžma v pastelových barvách, můžeme si být jistí, že jdeme s dobou, jsme trendy. Pokud se nám pastelové tóny líbí, můžeme si vyzdobit zrovna tak vánoční dekorací dveře v pastelových tónech, svícen, adventní věnec a podobně. Kromě pastelových tónů jsou velmi trendy i barvy sité, teplé, tmavě červená, sitě zlatá a ledové Vánoce, kdy používáme zase bílé dekorace, třpitky a podobně.